Deravěc. Turtle baby. To je zatím jediná, která je prostě jenom špatně, je ta. Jo, no to první. Ne. Ok, lidi, jdeme na to. Ok, co ona má ráda? No, pojď si na to. Romance. Jasně. A nemá ráda flirtation, ok, fajn. Takže má ráda tyhle, má ráda... Romance. Měsíčky. Tak měsíčkujem jako závod, pojďme. Tak čekej, nemůžeme třeba otevřít tímhle? Otevřít? My nejsme rocková kapela. Otevřeme srdíčkem, aby jsme dostali bonus pro naše měsíčky. Fajn, jestli naše měsíčky budou silnější, když dáme první srdíčka, tak fajn. Okay. Já nevím, co se stalo. Ty vole, já taky ne. Ale musíme se nějak zbavit těch měsíčků. Jeď měsíčky, vlevo dole, první měsíček. Vlevo dole. Tenhle, jo? Jo. Nice, dobrý. Super. Tady je měsíček. Měsíčky. Ty zelený jsou taky dobrý, ne? Nebo to je flirtation, co je zelený? Zelený je flirtation, no to nechce. Zelený nechce. Nechcem, tam připadá, okej. Okay. Zvoneček. Tenhle zvoneček, jo. Nestane se něco špatného? Ne. Ne, nestane se něco špatného. No. Můžeme tady. Sex? Levo dole kapky. Jo. Potřebujeme kapky, jo. Ale jako proč nemůžeme dát médiu v nejhorším, už já si myslím, že k tomu dojde, k tomu médiovi. Okej, okay. Ale média je lepší použít dřív, protože on udělá tokeny, ty broken hearty, z nich udělá passion, což znamená, že z nich udělá srdíčka. A mám jich tam dost, nebude jich víc časem? Bude jich víc, samozřejmě. Tak polku počkej a potom dáme médiu. Okej. Okay. Musíme si nakoupit víc. Sexy zase tak nejde. Levá řada. Tenhle sex? Hvězda od 3 doprava. Levá řada hvězda od 3 doprava. Jo, pravda, ale to nechcem. To ne, nechcem. Hvězdu nechcem. Potřebujeme, dej jí sex. Tam jí sex. Jo. Fajn, a srdíčko, vlevo nahoře. Tak nám hele probovat. Cože má ráda ještě jednou, jo, má ráda misičky. Ty zjedeš pekne. No tak jdej trochu toho flirtation, co s tím neděláš. Ty zelený to, spoj. Tohle? No, se to zbavíme. Okej. Okay. No, přidává to taky, ale nejmín, že? Jo, no. Můžeme dát tady tohle, ten talent. Jo, tím talent, si myslím, že tam nahoře pro dobrý, no vlastně to je to, co pan bolu. Ano, ocení, dej talent. Dáme talent. A ale můžeme posunout tohle, to spojí... Sex dobrý, jo. Sex. To vlastně se nespojí. Cíčky, to ne. Můžeme tady spojit tohle, nebo tohle. Fú, tohle je těžký, jo, tak dej kapičky. No, kapičky. Popítáme to médiu. No, my jsme ho klidně už mohli dát, to my. Tady srdí, tady ty. Jo, měsíček. Slzičky. A slzičky. Může slzičky, jo. Po slzičkách dáme zvonečky. Zvoneček? Jo. A asi bych méďoval. Jo, dáme médiu, tady máš médiu. Nice. A srdíčko, tuto to je jasný, to je no-brainer. Ne, počkej, vrať ho. Když dáš tamto vpravo, nebude to, nedá to víc? Nedá, tak nic. Tak můžeme ho dát. Tak to je jedno, jaký dáš, no. Okej, okay, už se nedalo to nám nějak moc, to pozor, že ne, no. To je to docela těžký za 10 kol, a ještě nejsme ani ve třetině. Jo, no. Ale máme docela dobrý passion už. Jo. Potřebujeme 4, můžeme ale dát tohle. Jo, jeden passion, pojďte passion. Něco passion. A zvonečky, vidíš si, tohle. Zvonečky, tady? Jo, a pak dej passion, vlevo nahoře. Vlevo nahoře, co srdíčko vlevo nahoře úplně nejvíc. Tohle? Vlevo nahoru, nahoře, ne to nejsrdíčko, to je sex. Aha, tohle. Ráda. Dobré, tady dá. Měsíčky můžem dát. Kde? Dej zvonečky, to nevadí, klidně dej zvonečky, to je lepší. A pak měsíčky dole. A sakra, koukni na tohle. Nestane se nic špatného. No, měsíčky, ono to uteče trochu. Dobré. No fajn. Skoro vůbec. Fajn, a mě si jo. Můžeme pešen ještě zase zvednout. Pešte, jo. Ok, já myslím, že musíme koupit nějaký dárek. Zase? To nemůže, než jsme... Creeper phone funguje na nic. Já tak pojďme nekoupit dárky teda. Potom koupíme dárky, no. Můžeme romance dát tady nahoru. No, tak jo. Trochu sexu. Nějaký měsíčky tam jsou. Jsou ale strašně rozházené měsíčky, mám jich málo. Zvonečky nemáme.
Fuf, tak tohle už, tohle začíná být složitý. To teda. No, dej ten flirtation. Tenhle? Jo. Jsem tam trochu vyklírovat. Okay. A asi bych volal přítela na telefonu. Jo, no, ty. Já nevím. Já nic nevidím momentálně. Nevím, zkusí dát víno nebo něco. Nemůžem nic? Jo, pravda. Víte něco? Jo, tohle ne, můžem. Ok, sex, fajn. Srdíčka nahoře, chceme affection level 4. Ještě nemáme. Ještě nemáme, ok, tohle jde, jo. Jsme dost v loji, lidi. Jsme, no. Měsíček vlevo nahoře, posunou dolů. Jo. A nebo tenhle můžem. To je hodně dobrý, ale charm bych dal nejdřív. Ne, tohle teď nedělej. Nejdřív ty srdíčka vlevo nahoře. Tyhle? Jo. A pak posun tohleto. Ok, a teď posunu tohleto. Jo. Wow. To je level 4 passion, guys. Ok, passion už nepotřebujem. Ne, no. Teď potřebujeme tohle. Jo. Ok. My zase nenáme o kousek, ty bláho. Zvonečky, jsou někdo zvonečky. Můžeme tohle udělat. S trochu sexu, ale... To pak prohrajem. Já už ani nevím, odkud jsem ho vzal. Měsíčky nejdou. Odkud jsem ho vzal, že jo? Jo, měsíčky nejdou. Ono to stejně budeme muset upřímně udělat. Já si taky myslím, že to musíme udělat. Nejdou. Jo, no tak to udělej. A budem doufat zázrak, který se nedostavil. Měsíčky, tak dej ty měsíčky a zavři oči, no. Ne, to nemůžu. Ne, ty měsíčky dole, dole. Dole? No, takhle, nebo takhle, to je jedno, jak to uděláš. Tak jsme prohráli votah. Už 16 na votah. Ale jako by furt dobrý si myslím. Wow. Wow. Naše potřeby, btf. Wow. Navíc to první rande, ona mi nám řekne, že se staráme o její potřeby. Wow. Jdu pryč. Ne, ale já jim mám... Pryč. Má smůlu dneska. Slaty holkou, jo, jdeme za tohle. Nazdar. To by mělo být easy. Jo, no. V to doufej. Tolik sexismu, v tuhle si tak řevám. Z naší strany, ne z jich, to je na tom to nejhorší. To teda. Jdeme za tou slaty, to bude easy. Ty. Já ona se umlíká. Jo, no. Oj, bitch, wow. Wow. Myslím, že to není už jenom od nás, ten sexismus. Až mi z toho začalo tnít. Z mosu, guys. Pane, jo. Jak dlouho je tato hra? Nahodně dlouho. To dneska nedohrajeme, se neboj. Call me trouble then. Víš, to je dobrý, že tohle už nebude divně, protože chápeš ten delay a tak. No jasně. Takže dobrý. Nebude to jako magical girl něco. Já ne, čuruj čura. Já už to nevím taky. Pozdě. Ale je to prostě skoro ráno. No právě. Čtvrt na pět teďka, co to natáčíme. Na šest. Tebe na šest. Wow. Podle toho to taky vypadá, jo. Hele, kdo je tady sexistický? Je tahle ta víla. Tenhle ten úchyl, který se nám vloupal do baráku. Jo, no. Wow. How much? Ty jsi... To je fakt skvělej parko. 10/10. Odpověď za mě. Ok, beru. Jo, jdeme na to. Wow. Aren't they? What can I say? I'm blessed. Wow. No jo. Alfa Redotu. Alfa Redotu. Do toho. Nějak brzo, ne? Nebo pozdě. Pořád. Lidi, tohle je úplně jednoduchý prostě. Alfa nespí. Čili trashy, guys. Kamino Raida, ani se jí neptej. Prostě něco jí dáme.
Jo, Kamen Rider Up, nebo... Nebo ne, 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 What's in it for me, jo. Přesně, to je něco, co ona chce slyšet. Jsi jistá? Jsi jistá? Tohle je konečně něco jednoduchýho, konečně se můžu posadit. Jo, no jako nemusíš přemýšlet, jenom prostě jdeš rovnou prostě. Trojku, kolik skleníček je třeba, aby se to triko, víš co? Oddělalo. Oddělalo. OK. Only one way to find out, huh? You haven't even asked my name yet. I don't care. Nám je to úplně jedno. Úplně jedno, co se jak se jmenuješ. Budeme jich říkat Cindy. Misty. Dobře, tak nebudeme jich říkat Misty, to myslíš o Pokémony. Ne, Jesse, to mi taky zničí. Jesse? OK. Jdeme si povídat. OK, fajn. I like you, babe. Jedničko určitě ne. Já dvojku. Trošku, já bych jí trošku zinsecurovat, jel. Jo, takže trojku? Já, podle mě trojku. Mě trojku. Já si myslím, že backfire. Wow. Tyjo, to je stará. Est? Wow. Well, jako okay. I'm... Přímě. Jdu pryč. Pryč? Já bych jí typoval 23. Jo no, ona říká, že jí se cítí jako 25, že jo. Co můžeme koupit? Já si zkoušu, co můžeme koupit. Okurka došla. Když se podívej, co má ráda za chlast a pak teprve kupuj. Takže okurka došla, David. Ale čekej. Ona má ráda... Cože? Má ráda. Measuring cup. Jako je tady srdíčko u toho. Já vím, proč asi upřímně, trochu mě to děsí. Čekej. Má knížku určitě taky někde kam zvládá. Jo, ona vážně ráda vaří, tak to proto to chce. A ne, ona ráda peče za to. A jinak má ráda... Ráda peče. Má ráda Martiny, takže koupí Martiny. Fajn, koupí Martiny. Máme koupit Martiny? Koupí Martiny. Koupí Martiny. Máme peníze koupit ženský Martiny. Mám na Martiny, koupím Martiny. Není Martiny. Je. Je Martiny. Martiny. To má pět, a to je drahý. Nevadí, kupuj. Dáme jí to až před tím, před randem. Okej, okay. Ne, ne, já tak jo, až před randem. Nejdy si... Jo, já ti dostačím od toho. Přesně. Na to nemusím dát nature strik, ne? Nemá svůj warning. Jako jo, na ten díl bude muset. Hele, hele, koukejte, ona chce vědět, kolik jí je. Na uší. Vidíte, ona se nás ptá, kolik jí je. Víme, 36. Já se nepamatuju, to musím najít. 36? No. Oh. Nice. 36. Cheater, to je můj creep phone. Ok, nicméně musíme zjistit, jestli co má ráda za jídlo, jestli se dá koupit. Desert a junk food, já myslím, že už není žádný desert nebo junk food pro ní. Desert je a není junk food. Je desert, jestli jste, že je desert? Jo, bubblegum. To je candy. Kokonat. Kokos. Není už žádný junk food. Kokos je desert. Ne, není, je to fruit. Tak nic, no. Takže musíme teď na randes. Musíme, a popí, ale než půjdem. Jo. Tady máš zlato. Popí. Wow. Jdeme a jdeme. Ok, jdem na rande. Po 20, nebo o kolik v té hře, tak dobrý. No to teda. Nevím, nevíme, kolik nám je, ne? No, tak 21, ne? Ne. Třeba nám je 50. Ale lidi na univerzitu, proboha. Wow. Wow. Okay. I'm so stomach. Já vím, není tohle skvělý? Fajn, jdeme na to. Co má ráda, co nemá ráda? Jaký tokeny? Má ráda pešna, nemá ráda romans. No a výborně, jdeme. Čekaně. Sex. Jdeme. Tak. Čekej. Hoď to tam. Já se dívám, jestli nemůžeme nějak udělat nějaký kombo s sedíčkama, ale okej, dáme. Hodin tam sex, spokojen. Výborně, konečně. Dostal i passion u toho. No tam je další sex. Tady je další sex. Výborně. Nějaký ten passion tam taky přihoď. Potřebuji level, najít na passion. Na tenhle? Ne, normálně, jo, nebo tohle. Kolik potřebujeme level? Tři ještě potřebujeme. Okej, okay, tak potřebujeme passionovat, guys. Nejdřív bych nějak potřebujeme pročistit tu lineu, aby to propadlo, ty srdíčka. Tak já můžu pročistit tohle. Potřebuje, jo, a... fajn. A... Teď fajn. Tohle? Jo, a potom a měsíčky. A najít je tam, jo. Ona nemá ráda, jo.
Kdo jo? Nemůžeš jí vinit, ale najít tam ty měsíčky. Ona nemá ráda měsíčky. Jo, to je Roman, a ty to je jedno, ty tak teda dá plus jedna. Ok, tak jaký tam mám dát, odkud mám ne, dát? Tak dej zelený, zelený je teda dobrý. Tyhle? Jo, zelený. Fajn. Máme hrozně měsíčku, no tak fajn, tohle výborně. Dva kroky jsme dostali do tohle z toho dokonce. Ten měsíček dej, doleva. Tenhle. Tím se zbavíme hrozně měsíčku. Super. Paráda, passion level 1, potřebujeme víc passionu. Nemůžeme přesunout to srdíčko doprostřed? To vlevo? Nejde přesunout doprostřed mezi tam ty dvě? Jo, ne, nejde. Tak nejde? Ne, to se posune tady tohle z toho, jakoby, že to... Okej, tak nic. Jsi měl taky stejný nápad. Ale můžeme tohle nahoru. Jo, tak na to, fajn, taky ono. Fajn. Ale teď si musíme dát tady pozor na tohle. Jo, taky... Zvedneme centimetr... Ne, nezvedneme centimetr. Počekaj, na rovinu, jestli tohle dáme, tak je to jasný. Čekaj, vezmeme tohle, zvedneme to, uděláme tohle. Jo. Dostaneme víc sentimentu, rozbijeme špatný srdíčka. Chceš dát médiu? Já nevím, jestli bude chtít médiu. To je jenom efekt, to je jenom speciální efekt na to board, to jinak nedělá nic. Ok, fajn, tak jo. Tohle udělám. Já, pane expert. Já no. Samozřejmě, já to hraju každý den. A srdíčka nahoře. Ne, já jsem dělal tohle. Jo, takhle, ona všude... Vlevo. Čekaj, tohle si to udělá hodně velký. Jo, ne, to vpravo srdce to tam je. Chytrej. Hlavička. Už máme level 4. Výborně, fajn. Tak a teď se musíme orientovat na sex, guys. Ok. Takže. Nemůžeme žádnej. Ne, ale můžeme dát... Můžeme krok udělat. Dej zvonuj. Zvonuj okay. A... Tady můžeme udělat tohleto. Jo, taky dobrý měsíčku. Peštěn už nám nic nedá. Jo, no je to takový dost... Bez sexu to bylo. Můžeme sexovat. Jo? Na tu kapičku dej doleva. Tady. Jo. Oh. Ty bláho. Můžeme další sex tady? Sex. Nemůžeme nějak líp to udělat? Ne. Sex. Ok. Tak to bude sex. Ne. Sex. Ok, fajn měsíčky. Který? Nebo na měsíčky vlastně kašlem, že jo? Jo, my měsíčku moc nechcem. Zelená, vpravo, jo. Ne, doprostřed, jo. No nebo takhle, no. Kapičky jsou jen na prd, co? Ve co, když uděláme tohle, tak nic. Kapičky jsou snad... Tady to nese by byl dobrý měsíček, podle mě. Tak jo, to fajn, jo, to dobrý měsíček. Ty bláho, hodně dobrý tah. Okej. Okay. Nemůžem nějaký sex, nemůžem. Vpravo dole, bych dal. Můžem sex tady. Jo, tohle bude dobrý. Hodně, ty bláho, tak tohle máme v kapse. Je božralá úplně. I love this. Sex druhá řada. Aha. Kutkyně, sex druhá řada ven! Tohle je fin. Tohle udělám? Jo. Okay, 19-5 tahů. 19-5 tahů, a to dáme pohodě. Nesmí dát ale žádný negativní, co udělá tohle? To nedá negativní. Ne, nedá. Nemůžem si zatroubit na trombon taky trochu. Cože? Ne, jako notičky, že bysme dali ty vyprasat. Tady můžeme notičky. Jo. Takhle, tak, je to! Ještě... Jo, a jsme tam lidi! Jsme tam, jo! Dobrá práce! Jo. A můžeme ji převlíkat, jo! No je. Tak se nevíme. Teďka si s tím můžeme zase jít povídat. Tyve, proč? Na nic. Tohle je ta hra, kterou jsem, měl na mysli předtím. Hele, víš o tom, že možná, že když ji opijeme, no, tak potom nám dává víc, no, když se s ní bavíme. Fajn, nalej do ní celý sud, dělej. Ale ona nemá... Nalej to do ní! Ale ne, to se nevyplatí, protože s ní nemůžeme pořádně bavit dlouho. To je ten point! Ale není! To stojí peníze, musíš... Nemůžeš jenom trátit peníze random, jdu se s ní bavit. Já ji nechci nalejt, abych s ním mohl konverzovat. No dobře, tak to ale my už nemůžeme na žádný date s ní. Okay. Jo? Jo, jdi na to, dej se. Double D's, 100% natural too. Ooh, yeah.
Ok, tak už jdeme. Fajn. Ne, ještě pokecej jedno. Už nemůžem. Jak to? Proč ne? Ona se něco k jídlu. A tak to není serem. Chceš jídlo? No tak to tam ne. Ne, ale já fakt nechám, máme jenom dvě srdíčka. Jo, máme jenom srdíčka. Můžeme jí dát dárek nějaký. Nedej mi nic, nedám jí nic. Okay. Že se mi dáme nějaký flowersy. Koukej, už máme dvě srdíčka o ní, oh. Tak salát, ne? Okej. Okay. Takže otazníky, jo? Já bych šel za, jo, tak jdeme. Yeah. No tak jo, jdeme za tohle, no. Jenom pozdravím jako ahoj a půjdem pryč. Okej, okay, no.